Channel Who switched. let the dogs out? Donc c'est pas cheat and jace, t'as Husky X dogs rien. out? C'est pas si j'ai Nemám budeme mít tuhle hru úplně šílený brečany, to z něj chcípne. Já budu mít taky vole. Já budu mít taky brečany jak svině, protože mě fakt mrdají ty lidi. Já mám konečně pár bodů ty vole, oni mi zase mi z toho udělají jeden. Kdybyste začali v nuli, ty bílku. Fakt vymrdane, za to budu vyvané, když mám dva body ty vole, kokop. On má nula, nic mu to nemůže vzít a prostě to nelíbne, kokop. Ty máš kokop. Přes 90 bodů, vole. No, právě ty čuráku, už nemůžu ty vole. Teď já ti tady ukotlím. Já si beru creepy, já tě mrdám. Tvoji mámu si vezmu. Nebudeš si brát ty creepy. Půjdu si brát. Nějaký lane game. Nepušuj to. Ne. Debilku. Ještě jedno, nech se přitá. Když se nabej ti trochu. Čurák. Poznaj vole. Poznaj ty debile. Poznaj, že tady je. Poznaj, že tady je, že když budeme mít vole. Ivo dvojky jak my. Ale on má trojku vole, jak může mít víc. Demona. Hej demona. Demona. Hej. Hej, na tu vejnu, to tam dostává jak pes určitě. Zítra se přihlašuje na žhavení lepky ve škole, jo? na co? Žhavení lepky dostane. Já mu taky jednu dál, ty vole, asi. Dvě banec. Jsem se zjítý na hlavu, ty vole. Ty tam hraješ ty vole dvě adekery v jednom týmu. No tři, ještě já. Demona. Ty jsi byl na ty vždycky vzadu, já si byl tady ty repery. No my hrajeme teďko normál, mi přijde. Hravo, ber. Děláš jak svačina, vole. Takhle štěká svačina. Jelej, dej mu jí, když už jsem přišel. Pojď ho, ježiš, to je debil. Tak dostanem. Ježiš, to je debil. Žigna je dobrý. Ale on neumře. Tak jo. Ty jsi mi věřil, Demona. Love you so much. Vole, zavři si už držku, ale koko, to je den. Dělej. Jdu back. Chudák. Držte u mojí mrdky, ty vole. A vy jste fakt kriplové, oba dva. No, we're not. No, we won't be afraid. No, we won't. Andro, prosím tě, můžeš se zeptat jeho mámy, kde to vyhrabali? Je tu svině. It's the only light we'll see. Oh, stand by me. Ty jsi tam zpívali s těma černochama skurvenejma? Ne, to byl v zadržky, vole. Zpijeme nějaký house, aspoň. Jo no. House. No, tak už drž ho, to už je trapný, jako doma, ne? Tak ty, chcípni, vole. Jako... Tak chcípni, vole. Co to jako bylo? Chceš pěstí? Vole, chcípni, vole. Já jdu džungli co, raku, vole. To nejlepší? Jsem včera džungl, co dobil mámu. To bylo co dobrý. Ona už nejde levý džungli. Ježiš, co jsi tam chtěl? Ahoj. Fuck me, kdo to je? Ahoj.
No, odpal ho. Čum. Who let the dogs out? Who let the dogs out? Chtěl by nemyslíš, že jsem neviděl takovéčko, co jsi poslal před sebe chvíli, kousek. Hele, držu. Úplně na začátku. Vyhráváte, Romane. Jo, 6-0, vole. To je hlavně z něho brečany, ty debilku, veď. Kdo to je? Vaj? Fortis, ty už budeš no. promoutu? Ne. Takže máš 99, ne? Ne, mám asi 96. Živu, a Demonovi jsem musel říct, že mám 99. Tak máš. 5, 96 ne, asi. No, to ne, to bude. Ty okot! To je taková vyjebávka, abych cít, ty vole. Pojď do termixátoru, předem tě tatrovkou. Proč to dělá tohle vůbec? Ježiš, ty vole. To tak bolí. Teplej nebo jo? Kurva. Nemusíš mluvit potichu, vole. Nemente, ty vole, to divný smích, co? Ne, byl to výborný. On mi napsal fucking instalocker. Jo? To my máme, udělám instalocker. Petr, ser na to do píču, ale už. Já můj taky jenom zítra napálím. Delfas, jak se tam směje. Delfas. Bacha. Dravon Delfas. Hej, já jdu na mě kiknout, idiota. Jednou to udělej, ty vole. Pálí dement. Já však to bolí, Kortis, do uší. Tady je Varda. Jo, máš v mute už, Kortis. Mě útne. Já už brzo budu mít, vole. Jsi docela dobrý, Domo, ne? Jsi docela... Fakt. To jsi posral. Domo, nevíš, na co si asi našetřím? Na co? Ahrajs. Ahry? No. Na cool, ten se nehraje, špatná už. No, je dobrá. Říkám, že je špatná, že se nehraje. Je dobrá. Domo, ne. Neříkám, že je špatná. Říkám, že se nehraje. A ty. A já říkám, že je dobrá. A ty. Who let the dogs out? Čudák, ty vole. Muzíčku. Říkal jsi, ta už se nehraje, je špatná. A pak řekneš, říkám, že je špatná. Chceš pěstí? Jseš muž bez názoru. Debil. Člověk bez tvého private opinion. Hodně hustý. Hej, Kortis, mě přijde, že toho Aatrox se si koupil asi tak 90% hráč. Ježíš, dělej, co zase děláš? Chceš pěstí? Kretén, ty vole. Kdo? Ty, vole, debile, ještě se zeptej jednou takhle, udělám z tebe termix, vole. Čumpas. Idiot. Mě přeskočili tu pastičku zrovna. Pastičku přeskočili, ty vole, se rozbreč, kutičku. Včera jsem přeskakoval, zabil mámu. Jako zasmál bych se, ale tohle se mi nalíbilo. Tohle to bylo docela trapný, no vole. Tam to předtím bylo lepší. To bylo, jo, že jsem jungle tvojí mámu, to bylo hodně dobrý, ale... To bylo hodně dobrý, ale tam to, tady to bylo už slabší. To bylo skoro stejný, ty vyjebanče. Ne, tohle vůbec. By se nedá srovnávat tohle. Rozeděl. Si tuhle písničku nemají musím stáhnout, ty vole. Tomu neznáš jo? Tu písničku? Chtěli stáhni a zítra to, zítra vezme někdo velký repráky pořádně a budeme tam pouštět v hodině. My ve škole ne. Domonovi do uší, jo. A kde jinde ty čuráku, ty vole? Jsi takový kretén. Asi ve škole repráky, takhle jsem to myslel, ne? Ty vole. Píčo. No teď to jsem myslel, ty debile celou dobu, ty jsi fakt vědmanec. Ty jsi takový kretén, ty korty znovu já můj zítra dám. Já taky a Petrixovi taky. Petrixovi dvě. Ježiš, ten kasadin. Co to udělal, prosím, že tohle? Pojď zkus jejich blůčko. Počkej, on tam jde kasadin. Podřív řekla mě na komisaře Rexe. Rex. To máš, vole, v půlce vyprávil něco s komisařem Rexem, si pamatuju. No a když jsem byl malý, jak jsem koukal na komisaře Rexe. Komisaře Fíka.
Nice, ty vole, ten Aatrox jste brutální. Tak, Jak jsem se zatoulal do tý skalice, ty vole. Let the dogs out. Mám pod kontrolou, neboj. A jo? Ne, no. Ty píčo! Kdo? Let the dogs out. To je čurák. Jojo. To je štěk. Who let the dogs out? Jurak. Uf, ty vole. No, nemcíš to zrej pes, ty vole, fakt jo. Pojď mi pomoct s Redkem. Ti tady zaštěkám, uši. Dělej. Nemůžu. Let the dogs Zaspívej. Dělej štěkej, demone. Už mě bolí krk, vole. Jovno pes. Kurva, to je pes. Poslední štěknutí, jo. Ezil tady po mně, ježiš. Fuck my life, ty vole. To jsi nečekala, vy ty kundo, jedna skurvená. Fuck my... Tak. Nebude zaštěkej. Nebudu štěkat už. Let the dogs out. Ruff, ruff, ruff. Ahoj, Jus, hele, on tady štěká domů, tak bacha, ať se neleknete, že tady nějaký pes. Neštěkám, vole. Tady máma včera štěkala, když jsem jinak. To už bylo docela dobrý, Kortis. Jo, to jo. Ondro, Inni. Au, au, au. Ruff, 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 ruff.
Who let the dogs out? Who? Let the dogs out? No, jdeme si to pustit znova, Cortez? Jo, jo. Běžte do píči. Let the dogs out. Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? A Trox to hraje hodně dobře. Ne kripl! Mě kliknul, co jsi to dělá? Co myslím?